dnešního videa na hru Minecraft. Takže spustíme. Počkáme chvilku, až nám to načte. A už nám to načítá. Ještě si spustíme zvuk. To je příjemný. No, dobře. Počkáme, se nám to automaticky zvětší přes celou obrazovku. Trochu se mi to seká, ale to nevadí. Jenom počkáme. No, a už to jde. Takže dneska bude na serverech Skyblock a Dragon. Nejdřív podíváme se na Skyblock. Jo. Madecraft. Ježiši. Aha. Tak už vím, proč jsem tady nechtěl. Takže dneska budeme na Skyblocku a na Dragonu, takže nejdřív se podívám na na Skyblock. Tak dobře. Hello. A jsem tady. Jo. Tady se to nic nezměnilo. Dobře. Tak se podívám do své částky. Já nějak teď mám hodně nových věcí. Tak dobře, mám tu nové luky. Tak doufám. Cože? On to zazdil? Jak to? Že on tam něco našel? Doufám, že tady není.